sexuální výchovy, protože si myslím, že sexuální výchova v Česku chybí. A myslíš, myslím jako dali si, jsme si pusu, může být těhotná nebo tak něco? No, hele, jako třeba překvap spousta žen netuší, že má jako nejenom jako vagínu, ale že mám prostě i ten otvor na jako ten močovod, že to jsou prostě dva různý vstupy. Marek píše, nemají bravičky, a tím to je. Jo, ano. Ty vole, my jsme se dostali prostě od podnikání až normálně k močovodům prostě a vagínám, tyjo, to je úplně neuvěřitelný. To se z VR-ka dělá špatně. Fakt, jo. Tak to je blbý. Říkali mi, no, kdyby se vám udělalo špatně, tak my tady máme kyblíky na zvracení. Aha, to jsou humory. Musím říct, že to jako vůbec nebyl humor s tím kyblíkem. A prosím tě, ten kyblík jako byl už použitej, nebo... Ne, ne, ne. Ne. Nebylo tam jako už před tebou prostě 200 lidí, kteří tam jako jeli VR-ko prostě. Tak snad nás nesleduje, chudák Pavel. No, on je po smrti, tak... Ježišmarja. Tak ho vlastně sleduje. Tak... mluvit hrozně a přitom jako on je mrtvý, což je většinou tak jako se úplně nehodí, no, ale... Počkej. Počkej, kreativní kreatory jsou super.